Česká republika tak na daních přichází o miliardy korun. Kdo profituje z bezcelního biznisu na hranicích? Co má obyčejný člověk ve Znojmě z toho, že tady je duty tax free? A z toho přísun peněz nemusí kupovat za vlastně ze skladu, má to levně dovezený. Má to lidi, kteří mu to dováží. Já jsem jezdil tak třikrát do týdna, třikrát, čtyřikrát, střídal jsem Hatě Hevlín. Vyplatilo se to jak vám, tak tomu, komu jste to vozil? Samozřejmě. Toto jsou komunikace blízkohraničního přechodu do Rakouska v okrese Znojmo. Bez nejmenších problémů po nich lze vjet do prostoru mezi odbavovacími pracovišti české a rakouské strany. Území v délce přibližně 0,5 kilometru patří k České republice. A ten, kdo sem vjíždí bez záměru opustit hranice České republiky, se dopouští pouze dopravního přestupku. Takovýchto přístupových komunikací do prostoru mezi celnicemi na Hatích jsme napočítali 5. Stejně nerušeně, jako jsme sem přijeli, také odjíždíme. Na tom by nic nebylo. Pokud by se v tomto pásmu nenacházela síť obchodu se zbožím nezatíženým ani daněmi, ani clem. A to by měli kupovat jen cestující do zahraničí, a to v množství omezeném. Náš nový známý zopakoval pro naši kameru, že to funguje docela jinak. Měl jste strach, když jste jezdil? Měl jsem strach, u každý. Tak vyplatilo se to. Takový dobrý přivydělávání. Největším daňovým únikům a celním únikům dochází zejména v oblasti největší koncentrace duty free, což je lokalita přechodu Hevlín a přechodu Hatě, kde se situace zcela vymkla kontrole státní správy. Byl vydán pokyn v příslušnému inspekčnímu oddělení, aby provedlo kontrolu. Jak na potvoru se zjistilo, že tam jsou takové rozpory, a za to sledované období, tuším, že se jednalo asi o rok a půl, tak bylo zhledáno, že se tam jedná o celně daňové úniky ve výši 3,5 miliardy. To vůbec nebyl zahrnut tranzit, to by to číslo bylo daleko větší. A přesto ta částka dosáhla 3,5 miliardy u jednoho přechodu. Existence free shopů na hraničních přechodech přináší problémy už od začátku 90. let. Základním principem jejich existence mělo totiž být, že zboží v nich zakoupené opustí naši republiku. To se ale zdaleka vždycky neděje. Zabránit tomu, aby zboží zůstalo na území České republiky, však mají například dopravní značky. Co to podle vás tomu znovu přinášíte? Zaměstnanost lidí. Vemte to. Kdyby se to zrušilo, tak to přece nebude zbouraný a ty obchody tam zůstanou. Já nevím, proč by se to mělo zrušit. Bylo spočítáno například, že ti pěšáci, kteří chodili sem o támo, takže ten daňový únik byl zhruba tak 30 milionů měsíčně. To znamená, že si nanosili po těch limitovaných flaškách, čili jednu flašku denně, jeden karton cigaret. Je to tak velký problém, že jsem si dovolil jako toto kritizovat. V podstatě zatím na to nebylo slyšeno a pokud existuje rozdílný názor parlamentu a senátu, s tím já nemůžu nic udělat. Ještě před 10 lety sloužily tyto komunikace hlídkám pohraniční stráže. Dnes slouží něčemu docela jinému. Rozsáhlost komunikací je taková, že není v silách celní správy provádět celní dohled tak efektivním způsobem, aby jsme zabránili možnosti pašování zboží po těchto komunikacích. Pokud dochází k těmto nepříjemným situacím, je to otázka celní správy a policie, aby k tomu nedocházelo, a je to porušování zákona. A proto možná, že celní správa není schopná si uhlídat své lidi, tak se snaží zrušit tohle, aby měli klid. Je to možné, ale to už je trošku o něčem jiném. No. Možná by bylo to vhodné vlastně natočit toho, kdo tam nakupuje, že? Bývá argument, že se zboží vrací zpátky do republiky, možná by to bylo zajímavé. Jsou tam přece jenom pašerácké stezky, jsou tam ty cesty po té bývalé pohraniční stráži, je tam vidět koleje vyjeté. Jste mohla zeptat na pohraniční policii, jestli třeba to nejsou koleje po nich. Ale já znám hospodské se severní Moravy, kteří k vám jezdí nakupovat do svých restaurací. Mají možnost si koupit 1 litr alkoholu a 1 karton cigaret, to mají všichni možnosti, tihleti hospodští. A jestli je potom prodává ty cigarety tam, to je problém. Pane Novotný, to mi neříkejte, že si hospodský pojede koupit flašku 300 km dolů na jich. Jste v obchodě se zvláštním režimem, to znamená, že i množství je omezeno.
je to na osobu vlastně 1 litr tvrdého alkoholu a 1 štangla cigaret. A tak jsme si šli vyzkoušet, jak to funguje v praxi. Ten problém lze řešit čím, jak, aby to bylo efektivní, rychlé. Existuje snaha o společných službách VLA na Hevlíně. Zatím bezvýznamná, protože se nic konkrétního neděje. Je tam příslib rakouské strany. Je to zbrzděno tím, že Rakušané předali budovy soukromým firmám. A na samotných Hatích je v současné době mezi prioritama výstavba pracoviště Vývoz, kdyby se tyto aktivity dostaly vlastně do vnitrozemí a bylo by po problému. V oblasti duty free jsme prošli snad kde co. Prošli jsme prodejny, viděli jsme pašerácké stezky, viděla jsem stovky lidí, kteří po nákupu v duty free se vrací do vnitrozemí, odkud předtím přijeli a prošli celnicí vlastně a vstoupili opět na české území. Na silnici je řešena otázka zákazu odbočení vlevo. Je to bílá čára. Pokud si někdo myslí, že tahle ta bílá čára nikdy nebude překročena, tak se obávám, že je na velkém mobilu. Jedinou mojí snahou je, aby tahle ta věc prostě zmizela. Zmizela jako... Já se neovymluvám na Evropskou unii. Já žiju v tomhletom státě a v tomhletom státě by měly být rovné podmínky pro podnikání všech. A to je bohužel můj názor. Že to zavání nekalou hospodářskou soutěží s přispěním státu, to jste řekla na úvod. No. To já jako nepochybuju. Z mého pohledu je to vytvoření poněkud nerovných podmínek. Je pravda, že teda se z tohoto způsobu prodeje se neodvádí spotřební daň a DPH, ale na druhé straně jsou tam zase vyšší rabaty a ta daň se odvede zase v dani z příjmu. Jestli teda někdo chce, ať si otevře tady ve Znojmě nějaký obchod s cigaretama, to je úplně jedno. Povolení k provozování obchodů v režimu duty tax free vydává Ministerstvo financí České republiky. Zatím jich vydal 18. A stejný odbor stejného ministerstva vydal před 8 lety také vyhlášku, která měla obchody upravovat. Avšak právě tato vyhláška uvedla do pohybu lavinu, která se dodnes nezastavila. Někteří majitelé těch duty tax free mají finanční obnosy tak obrovské, že jsou schopni zaplatit kde co. Pouze hlupák by si myslel opak. Jestli jsou v našich ústředních orgánech hlupáci, to nevím, ale v každém případě jsou to tak viditelné věci, že opravdu to svádí k myšlence, že to mohlo být trošku jinak. Ten problém je v tom, že je něco tolerováno, co podle zákona být tolerováno nesmí. A to je právě to naskladňování zahraničního zboží, které není zatíženo celým a daněma a tak dále, tak dále. Do 36. roku 1997, kdy bylo upozorňováno generální ředitelství na to, že je porušován zákon a upozornění celního ředitelství, respektive kontrolní zjištění, byla postoupena k prošetření příslušnému odboru ministerstva financí. Celní ředitelství Brno očekávalo reakci ministerstva financí. Ministerstvo financí se k tomu postavilo, takže porušování zákonu nedochází. Máte na mysli ty firmy, to jsou Libyjci, to je Kypr. To nejsou spekulace, to jsou skutečnosti. Opravdu tyto osoby, Saúdská Arábie a tyto země se tam objevují. V každém případě se tam točí takové peníze, že, jak se říká u nás v Česku, za peníze je možné všechno. Ty zásadní věci, kdy vlastně se dováží zboží v kamionech, v tranzitu, například ze zahraničí z Německa, anebo zboží je propouštěno ze skladu, takzvaně na výdejku, nebo bez ničeho, přímo do těchto duty tax free, tak je činěno těmito velkými subjekty, protože pro ně to má velmi významný ekonomický význam, protože to zboží je bezcla bez daně, v případě zahraničního zboží. Paní, jestliže oni zjistí, o kasy svěřujete, tak si vás nandou normálně a hotovo. Paní, to je mafie. A co pak se jim ještě nikdo nepostavil tady? Paní, a kdo? Kdo? Kdo se jim může postavit, mě řekněte. V posledních letech na Hatích vyrostlo velké množství staveb. Většinou připomínají pohádkový Disneyland. Podstatnou část z nich údajně projektovali tajští architekti. V pohádkových umělohmotných hradech se ukrývají obchody s naším i zahraničním zbožím, zdaněným i osvobozeným od daní a cla.
Zboží se prodává pod dozorem pohádkových příšer. Toto je každodenní realita na hraničním přechodu Hatě u Znojma. Přímo před očima celníků zajíždějí auta do obchodního centra Duty Tax Free. A stejně tak se vracejí do republiky s nákupy. Celníci uvádějí, že to, co se jim podaří odhalit, jsou odhadem 3% toho, co se zde ve skutečnosti pašuje. Návrh zákona, podle kterého měly free shopy na hranicích skončit, parlament nedávno zamítl. Daňové ztráty se však již odhadují na miliardy korun. Senát teď připravuje novou verzi zákona o bezcelních zónách. Dostane pak stát peníze zpátky? Nebo bude dále přicházet o další miliardy korun? Evropské unii to existuje. Řecko, proč když tam to může existovat? Celkujeme do EU, okamžitě zrušit. To nemá význam. Free shopy skutečně existují dokonce i za oceánem, jenomže všude si stát hlídá, aby jeho kasa pokud možno nepřišla ani o korunu. Zažil jsem ve Spojených státech na letišti v Atlantě, kde při nákupu zboží v takzvaném free shopu musí člověk při zaplacení předložit cestovní pas a letenku nebo takzvanou palubní vstupenku, ale zboží si neodnese. Zboží obdrží až 2 metry před nástupem na palubu letounu, kterým odlétá, a to zboží ho tam očekává. V roce 1993 byly odstartovány dnes již zcela nekontrolovatelné daňové úniky, a to přímo změním zvláštní vyhlášky. Podle ní na zboží umístěné v prodejnách Duty Tax Free mají celníci pohlížet, jako by bylo již vyvezeno do zahraničí. Zda k tomu posléze skutečně dojde, už zkontrolovat nemohou. Budeme zastírat, že je to obchod i pro majitele výhodný, proto vidíte, že sedíme v nově zrekonstruovaném hotelu, který se nám vlastně podařilo díky tomu spravit, že jsme udělali nějaký zisk v obchodě, tím jsme vytvořili další pracovní příležitosti i mimo celní zónu nebo bezcelní zónu. My jsme nechali postavit na hranicích free shop. Ten free shop stál několik milionů. Samozřejmě, že jsme si je nevysypali z kapsy, že jsme si na ně museli vzít úvěr. Dá se říct, že všichni podnikatelé, co vlastně podnikají tady z duty free, tak všichni měli úvěr, všichni úvěr uhradili. Takže... No a pak, než aby jsme čerpali státní kasy, ze státní kasy, tak ji plníme. Celníci však mají vážné výhrady k nepřehlednému pohybu zboží. Zjistili, že nejsou dodržovány limity pro nákup. Mnohdy není možné zjistit původ zboží. Firmy většinou nejsou schopny doložit, jaké zboží mají ve skladech ani komu je prodávají. Největší firmou provozující Duty Tax Free na Hatích je společnost Ronia Jaroslava Vlasáka. V této budově pracoval ještě před pár lety dnes jeden z nejmocnějších mužů z Znojemska jako opravář televizorů a rádií. Dobrý den. Dobrý den. Nechceme vás lékat, hledáme paní Vlasákovou nebo pana Vlasáka. Je, tak oni tady nebydlí, oni bydlí už při Měticích, jak je ta čtvrt podnikatelská. Bydleli oba tady, no. Prosím pěkně, paní Vlasákovou hledáme. Dobrý den, jste vy, paní Vlasáková. Já se jmenuji Lorencová, my jsme z České televize. My teda spíš než vás bychom hledali vašeho manžela. On se mnou už 9 let nežije. A kde je, to vám nemůžu říct, v práci asi někde. On je hlavně provozovatelem toho duty free tam nahoře na těch hatích. A vy jste tam zaměstnaná u něho? V kanceláři, normální zaměstnanec. A toto je od roku 1994 zatím poslední adresa, na které se pan Vlasák zdržuje. Lorencová, Česká televize, potřeba bych mluvit s panem Vlasákem. Nerozumím? Mluvíte s ním, já jsem nemocný, Je, vy jste nemocný? Je, tak to mě teda mrzí velice. Jaroslav Vlasák vlastnil první free shop na Hatích již v roce 1990. Od té doby se objem jeho obchodu znásobil. Dnes je znám především jako prezident hokejového klubu Znojemští Orly, který v poslední době zaznamenal raketový vzestup. Komu to patří? Ten... Nevím. Komu patří ten klub Znojemští Orly, řeknete nám? Vlasákovi. Co si myslíte o těch duty tax free? Strašně moc lidí tam dělá, pracuje. Má jedinou práci tady. Kde pak budou spousta lidí hledat práci? No ale on by je mohl zaměstnávat i tak a s tím rozdílem, že by to bylo všechno normálně zdaněné. No ono to bez zdaněné a už nebude takový kšeft. Tak to ten kšeft bude mít v Znojmu jako město, ti Rakušáci dojedou sem.
teď zůstanou tam, na těch hranicích. Pokud to posunou a udělají, zvednou se ceny, bude mít polovinu, minimálně polovinu zaměstnání. Jarda ten už akorát hokej a vlastně se stará o to, aby to, protože to vlastně spadá pod českou legislativu, tak aby to fungovalo, co se říká jen daňově, jo, a finanční správě a takové. Oproti těm ostatním jsou frajeři zase v tom, že spoustu peněz dávají jako na charitu. Pane Jerry, v poslední době se vlastně rozhořel takový boj mezi zastánci a odpůrci existence duty tax free. Mě by zajímalo, protože jste ze Znojma, jak to vnímáte? Tak pro Znojmo je to určitě forma zaměstnanosti, protože jsou tam zaměstnané lidi jako přímo a jsou na to navázány i služby. Tak já si myslím, že to řeší zaměstnanost asi 5 000 obyvatel. Podíl viny na miliardových daňových únicích má jak ministerstvo financí špatnými vyhláškami, tak generální ředitelství cel, které podmínky vyhlášek v podstatě akceptovalo. Dostalo tak řadové celníky do situace, kdy kontrolují prakticky nekontrolovatelný stav v duty tax free. Nezbývá jim totiž, než prohánět malé překupníky, kteří se po nákupu jen otočí a vrací se zbožím do vnitrozemí. V podstatě byste chtěla slyšet, kdo tady co porušuje zákony. Přesně. To, jenom, přesně. Že to je věc, kterou já tady nemůžu na kameru říct, já si mám rád. Takhle řeknu to jináč. Je to v současné době se šetřeno orgány činnými v trestním řízení. Tam existují i naše aktivity vůči okresnímu úřadu, který vlastně vydával stavební povolení. Bez našeho souhlasu, bez souhlasu orgánu dotčeného, poněvadž my máme v podstatě v kompetenci pohyb na zboží po celní cestě a odbočování celní cesty. A pokud se tak nestalo ze strany stavebního úřadu, tak ať to řeší orgány činní v trestním řízení. Výstavba na Hatích zdaleka ještě neskončila. V dohledné době by tady mělo vyrůst další velkolepé centrum duty tax free. Ten hlavní problém spočívá v tom, že do těchto prodejen naskladěváno zboží zahraničního statutu a toto zboží tam podle mého názoru nemá co dělat. Musí se jednat o české zboží. Pouze české zboží může být vyváženo. Zahraniční zboží na tuto alternativu zákon vůbec nepamatuje. Můžete mi popsat tu cestu, jakou ten kamion, tedy, který jede z toho zahraničí, udělá? Deklarant má povinnost podat celní prohlášení nebo nějakým způsobem s tím zbožím naložit. Nikoliv, ale sednout do kamionu a odjet do free shopu. Bez ničeho, bez papíru, bez ničeho. Jsou případy, podle mých informací, že to zboží nebo ten kamion, co jede ze zahraničí, přímo odbočit toho free shopu. A pak už vůbec nikde nic neukazuje. My tady rok v poslanecké sněmovně vedeme boj s lobby majitelů obchodu duty free. Samozřejmě lobbying existuje a samozřejmě je důležité, aby v žádném případě nedocházelo k ovlivňování zákonodárců jinými než etickými prostředky. Lobovali jste v parlamentě za zachování? Lobovat, to je co? To je legální způsob argumentace. Takový dlouhý prsty zase nemáme. Ale vždyť vy máte poslance přímo ve svém objektu. Já vím, je to pravda. Nevnímáte trošku jako střet zájmu umístění své poslanecké kanceláře v objektu člověka, který je vlastníkem jednoho z největších shopů v té zóně? No tak já jsem tady v nájmu. Ono střet zájmu může být vždycky. Já o tom nepochybuji, právě proto mě překvapuje, že jste právě tady. Je to zeď našeho místostarosty, tak ten, když zjistil, že hledám kancelář, tak mě řekl, my tam máme volné prostory, on tě možná ty prostory dá k dispozici. On je to zeď zdejšího místostarosty pana Slušného? Ano, což je sociální demokrat, takže je to náš člen. Pro zrušení duty free nakonec hlasovala pouze drtivá většina poslanců sociální demokracie, ostatní politické strany až na výjimky, čestné výjimky, podpořili prodloužení fungování duty free o další 2 roky. Podle mého názoru je to špatné rozhodnutí poslanecké sněmovny a obávám se, že tentokrát byla sněmovna ovlivněna úzkými komerčními zájmy. Co musíte zeptat poslanců? My nemáme přehled poslanců, no. O tom, kdo na základě čeho se rozhodují. Zatímco legislativci předstírají, že zboží v duty tax free lze kontrolovat stejně jako například na palubách letadel, utíkají z kapes daňových poplatníků další stovky milionů. Můžete mi říct, kolik podle vás dělá ta suma? Mám za to na základě zjištění, tak se domnívám, že to bude dosahovat řádově několika desítek miliard, minimálně. Novelu zákona o ukončení činnosti duty tax free před několika měsíci poslanecká sněmovna zamítla. Senát připravuje vlastní návrh.
Stále ještě tedy existuje šance, jak kolotoč kolem těchto daňových úniků zastavit. Znovu jsou totiž ve hře miliardy. Biznis ve free shopech a daňové úniky. To je i téma rozhovoru na stanici Praha Českého rozhlasu.